Hledám. Muže? Muže. Chlapa. Přitulení. Nehýbu se moc. Ale jsem normálně do pohody. Já chci, aby to bylo ve větším takovém nádechu erotiky. Vlastně. Ať to má příběh. Příběh. To má příběh. Ať to má to kouzlo. Chápiš to? A to má tu erotiku. Tak, přesně tak, no. Očekávejte tedy akci. Ať není mi líto, tak jako ten. Jsem byla čistá duše, že mi holky narodili. Ať srdce můj přítel vede mě vpřed. Hlavně tam napíš, jakože chceš, aby byli mentálně jako zdatní, ať to není žádný debil. Přesně tak. Už někdy držela takovou chlapa? Jo. Myslel jsem takového, jako jsem měla, víš, takhle. No jako jo, no. Tohle je moje poslání, pomáhat lidem. Dělám tantrického masera. Slyšela jsi o tom někdy? Nikdo se o mě nepostará tak, jak já. Nikdo. Thank you.